Tak já bych všichni poprosil, abychom se nyní přesunuli na náměstí, kde bude rozsvěcený vánoční strom. Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Pane Bože, ty jsi Otec, který miluje všechny lidi. Zahrnuješ nás svými dary. Připravujeme se na svátky narození tvého Syna a prosíme tě, požehnej tento vánoční strom, ať je pro nás povzbuzením, abychom o Vánocích nezištně rozdávali lásku a radost. Ať je pro nás připomínkou, že všechny dobré dary máme od tebe. Skrze Krista, našeho Pána. Amen. Vážení spoluobčané, krásný adventní večer. Jsme velice rádi, že jste tu v takovém hojném počtu a společně můžeme zahájit adventní čas, zapálit první adventní svíci a rozsvítit nový vánoční strom. V letošním roce je to stromeček, ale věřte, že tento strom je živý. Takže každý rok, když se tady budeme setkávat, ten strom bude větší a větší. Jménem celého města Volary vám přejeme krásný, klidný, radostný adventní čas.